Tradiční vánoční výstava v sále obecního domu v Dolních Bojanovicích opět nabídla novinky, dala prostor zkušeným umělcům, místním umělcům i mladým nadějím současného výtvarného umění. Výstavu pořádá místní fotokroužek ve spolupráci s obecním úřadem už přes 40 let. Vánoční výstava má pro Dolní Bojanovice hlubší význam. Myslíme, že je to takové důstojné započetí toho adventu. V případě velikonoční výstavy je to potom zase na velikonoční neděli, v případě toho začínajícího veselí po té dlouhé době postní. Takže vždycky je to takový čas pro stišení, zamýšlení se a kde se líp zamýšlí, než při pohledu na krásná umělecká díla. Zahájení výstavy bylo slavnostní. Program zahájila cymbalová muzika Remíz, složená z žáků ze Starého Podvorova a z Dolních Bojanovic. Poté byli jednotliví umělci pozváni na pódium, aby převzali od obce malé poděkování. Kteří umělci tedy vystavili svá díla? Vystavují tedy jak umělci amatérští a nadšenci, tak profesionálové. Jednou z nich je třeba paní Jaroslava Garšicová z Břeclavy, grafička a malířka. Potom tu máme Natálii Šlefrovou z Brna, která vystavuje také olejomalby na plátno a malované hrníčky plechové. Místní rodačka Natálie Esterková, která se věnuje ilustraci a má tu vystavené právě ilustrace z kalendářů, které tu i prodává. Pak třeba paní Blanka Zugárková, která se věnuje malbě také jako koníček. A potom pány Petra Křivánka, který se věnuje krajinomalbě olejové a většina těch věcí vzniká přímo v planéru, což už se dneska málo vidí a ty obrazy opravdu jde to tam cítit. A posledním takovým vystavujícím je úplně snad jeden z nejmladších vystavujících, které jsme tu kdy měli, a je to klučina pan Sebastian Skupin, který se zhlédl v módním návrhářství a lidi tu můžou obdivovat jeho módní návrhy, které jsou opravdu velmi, ale velmi zdařilé. No a pak tu máme nějaké vánoční dekorace od paní Kubíkové a Vachunové a květinové aranžmá tradičně nám připravila paní Alžběta Vraňanová a vystavují také děti ze základní a mateřské školy. Všichni umělci byli poté k dispozici u svých děl ke konzultaci či dotazům návštěvníků. Jednou z významných a zkušených malířek je i paní Jaroslava Garšicová z Břeclavy. Byla jsem vlastně přemlouvaná už na jaře panem Purmenským, ale neměla jsem tolik času, tak jsem slíbila vlastně termín tento, jako zimní, předvánoční. A vybrala jsem takovou kolekci obrazů, spíš jako průřez mojí tvorbou. Nejsou tady úplně ty nejstarší, vlastně z 90. let, kdy jsem se malbou začala zabývat, ale pozdější, úplně nejnovější a taky trochu starší. Domácí bojanovskou tvorbu reprezentovala svými ilustracemi například i paní Natálie Esterková, která začínala s výtvarným uměním na místní základní umělecké škole. Tak já tady představuju hlavně svůj kalendář, který jsem letos udělala, právě tady ty obrázky za nama. A je tady i kalendář, který jsem dělala před 2 lety na charitativní účely a pak taková tvorba po nocích, co dělám. Tak to tady představuju, taková lidová ilustrace. Trochu folkloru, trochu do vzpomínek zpátky a hlavně pro děti a pro blízké. Zástupcem nejmladší umělecké generace je i žák 8. třídy z Holíče, Sebastian Skupin. Já už jsem jakože začínal od 3 roku kreslit, jsem chodil na keramiku a prostě strašně mě zaujalo, jakože móda, jakové cílostitina a stalo se to takto, no, že prostě mě to baví a každý den kreslím a navrhuji. Jak se dostali vaše návrhy sem do Dolní Bojanovic na výstavu? No, mám jednoho známého, který vlastně, který se mu zalíbilo a tak šel to teda vyřídit, že by to tady nemohlo být. Co je vaším cílem, čeho byste chtěli někdy dosáhnout? Aby moje výtvory byly na Met Gala, alebo to nosili známé celebrity. Všechna díla si v sále obecního domu v Dolních Bojanovicích budete moci prohlédnout až do 10.12.2023. Všem umělcům přejeme spoustu radosti z jejich tvorby, aby si jejich díla vždy našla své příznivce. Pane starosto, co byste popřál všem lidem a občanům Dolních Bojanovic v tomto předvánočním čase? Tak popřál bych jim, aby samozřejmě ten předvánoční, ten adventní čas prožili tak, jak by si sami přáli. Aby našli patřičnou část nebo dávku pokoje, aby měli čas
pro sebe samý, pro své blížní, pro své přátele a taky, aby se dokázali odprostit od každodenních starostí a vnímali tu radost a krásu adventního času.